Honzo, co bys řekl, jako je to úplně nereálný, je to úplně sci-fi, a teď teda se bavím hlavně o tom přesunu jednou Jindřicha Trpišovského třeba do West Hamu United. Já myslím, že i Jindra tuhletu ambici má, jo, aby jednou třeba koučoval tým, nevím jestli v Premier League, ale v nějaké z těch lepších soutěží, a když budou pokračovat výkony a výsledky Slávie v tomhletom duchu a zejména na té mezinárodní scéně, tak proč ne? No?